kurva. Dobrý večer, dámy a kudiváni. Piče, co to je za mrtku? Dobrý večer, dámy a pánové, vítejte na idiotském channelu. To asi nepobereš jako hnedka takovou jebnutost. Dobrý večer, čau. Čaute dámy a páni. Vítejte na channelu, miluju vás. Takže už jsem spocený jak piča. Jenom jsem přišel, už mám dost, už to můžu vypnout, jsem hotový. Už jsem vyřízený na sračky, no to je jedno. Každopádně, dobrý večer dámy a pánové, vítejte na nejvíc idiotským channelu na planetě Zemi. Nebo ve vesmíru. Každopádně včera jsem byl na Saturnu, nesli mě ufouni, prdl jsem si v jejich lodi, tak mě odlezli do piče, řekli, že takovýho hovádo s sebou nepovezou. A večer, když mě unesli ty ufouni, tak se jim skurvila i ta její loď, vole, z budoucnosti, protože, vole, jsem prostě si tam sedl a měli v piči sedačky, nějaký, vole, s laserovým pohonem, no prostě jsou to čuráci. No chvíli jsem se dneska díval, jo, ráno jsem cvičil jogu, teda pro ty, co zajímá můj den, cvičil jsem jogu, rozstál jsem nohy, připosral jsem se u toho, protože jsem žral zasraný fazol. No a ráno, a teda potom teda byl dávali ten baseball. A teďka chvíli jsem se díval a nejvíc jsem se smál, ne, zase, vole, vidíme ten nájezd, jo? Poslouchejte, jo, takhle to přesně ten komentář. Pozor, máme tady nájezd, jo, máme tady nájezd, zprava, budou zájezdy, pozor, zleva se řítí Hašek, vole, s Beckhamem, ale zprava, tady máme nečekanou událost. Čurák jede zleva a ten zakopne. Ten bruslí jak bruslí do piče a nakládá, vole, nějakou děvku uprostřed středovýho pásma. Asi jí to strká do prdele, nebo tam nakládá okurky, nebo já nevím, co dělá. Nevím, na co čeká, ale nakládá jí tam. Jagger jede bokem, má to v piči, vrče z Hollywoodu, vole, tak to tam mrdne prostě ten, vole, míč. Vůbec ho to nezajímá, má to v prdeli. Jagger má v piči, Hašek, ten nic nedělá, ten tam honí, vole, lelky. Mařka, vole, tam čeká někde v prdeli, vole, v tom, vole, jejím nějaký zajebaný fantomás tam fandí. Furt tam ten záhuba, vole, komentuje, že vole, jsme v dobrý formě, přitom, vole, jsme spocený jak čuráci. Dají nám ani hot dog zadarmo. Viděl jsem, co tam pijou, nějaký rajec, voda z vajec, vole, toho se mají napít naši hoši. Dejte jim, kurva, škopek. Co jsme to za Česko, když nemůžou naši hoši hrát ožralí. Do prdele. Hlavně, že nakládal ve středovým pásmu. Tam sedí a nakládá okurky. Hoší. Dobře jsme to zavařili. Měli jsme víc pušovat mid. Na botu to chtělo víc gangů, ale bylo to v pohodě. Jako. Jinak Zeman tam přišel, dal si 16 škopků, šel domů, ani neviděl gól, piča. No. No, co bych tomu řekl ještě tak. Že bych nechtěl být na ledě, když se ti chce srát. Což se mu začne chtít srát prostě sračka jak píča v půlce zápasu. Je to pustí na led, nebo co, bude tam, vole, bruslit v hovnech. Nebo co tam bude dělat. Já bych to nehrál jenom kvůli tomu, že kdyby se mi začal chtít srát na ledu a bruslit bych tam v hovnech asi. A ono by to asi nevadilo jako bruslit v hovnech. Ono by to normálně bruslilo, ono by to možná i klouzalo, kdyby měli předtím den něco z mastného. Nevím, nějaký, vole, hot dog nebo hranolky. A nechtěl bych najet třeba na kost kůřete. To bych se asi rozsypal. No každopádně, nevím, pušovali tu tower, měli to víc gangnout. A nevím, no, řekl bych, že ten nakládal, vole, a včera ten salát, nebo ten nakládal salát, vole, Sony Ericsson byl včera, vole, že jo, tak nakládal, čekal. Ej, hejter, vítej do rodiny, kámo, díky moc, vítej do rodiny, vítej mezi náma, děkuji za první sub. Potřeboval by prohnat kolem bloku. Prostě týpek tam jede a narazí do něj, piču, jak v nějakým zasraným Star Treku, teda v bowlingu, v rugby. A ten čurácký rozhodčí tam stojí a hoňká si, jeli to. Nebo co, hraje Gameboy do piče, k čemu tam je ten bazerant? K čemu je tam ten bazerant? Nakládal, vole, salát, záhuba, vole. A tady ti nářezáci tam pořád jezděj. A ten bazerantský rozhodčí, vole, vypadá jak zebra pojebaná, červeno-bílá, teda modro-zeleno-hnědá, bílo-černá a, vole, čeká, jako na co? Až do něj narazej, až narazej do našeho Jaggera, do piče, pošlu TV Twix na jejich autobus, nebo co? Nebo já nevím co,
Kurva, trošku se snažte, hoší, za co tam jste jako, na co tam makáte, asi na to, abyste snad kurva dávali bacha, ochraňovali naše týpky, ne? Musíte snad ochraňovat naše týpky, ty vole, co jste to za rozhodčí, kurva, kdybych tam stál já, tak je ochráním všechny. Všechny je ochráním. No každopádně, co se mi to dneska stalo za pičovinu zase, hoši. Já jsem montér jak piča. Chvíli pokecáme, pak samozřejmě pro nějakou hru, dámy a pánové, vítejte na channelu, všechny vás samozřejmě miluju a vítám vás tady, nevím, co tady kurva děláte tolik lidí. No, poslouchej, ne? Takže dneska, že si udělám takový pohodovější večer, já nejsem zvyklý, píšou mi kundy na, vole, pořád na Facebooku, já už s tím končím, vole,